Ale pane Elefáne! Okay, ty heal Frenchman. Oh shit. Já jsem uprostřed vlny. Jsem jeden z vás. Jsem jeden. Guys, wait for me. Nevážně, počkejte na mě, prosím. Plus, plus. Plus, plus, very plus. I will help you. Dělej. Fuuu. OK, promiň. To jsem nemohl zabránit. Přišel si pro tebe prostě Hulk. Sexy feeling? Yeah. Já to chci použít na sobě, dejte mi lékárničku. Tak. Volám lékárničku. Ještě s Batmanem jsem viděl flashlight. You gonna die, nigga. Ne, počkej, já nesmím říkat. Já místo N-word budu říkat Paga. OK, Osama Bin Laden, kde jsi? Osamo? Baseball bat na tvoji hlavu. Jak vyplašil. Oh no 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 no. Osamo! Baby! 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 Zlej Osama! Zlej! Zlej Laden! Láďo! Oh, kravičko! Hodná. Můžou být zvířata vůbec zombie? Já jsem vždycky jako přemýšlel, proč jsou jenom lidi zombie? Kdyby někdo kousnul krávu, tak to taky funguje. Vždycky ale umřu. Možná ten virus je na ně moc silný. Když ten, ne, to je blbost. Třeba koňská dávka je silnější než lidská, že? Takže to je blbost. Čau. Já si tady jenom vezmu svoji lékárničku. On jim, ten fucking shit. Já jsem si chtěl dát sexy time, vážně. Jako on jí potřebuje víc, no já uznávám, ale stejně, sexy time. Trubkové BMW. Ručička. OK. Die, bitches! OK, to jsem udělal blbě. Oh shit! Úplně debilně. No proč ne? Tohle je jenom LP. OK, chceš si hrát? Huh? Lalo. Dipsy lala. Máš pravdu. Udělejme to tady. Ah, Hitler. Bitch! Idiot. Fucking idiot. Zrovna již přijde Charger, vážně. No ještě ty, ty vole. To je Hunter, ne? No. A už. Smoker, OK. Víš co? Ty mě fakt sereš, Slendy. Já mám... What the fuck? Vidím, kolik mám ping. 393. Fun shit. Fun shit. Jsem fakt... Jsem skvělý hráč, skvělý. Lepšího spoluhráče si nemůžete přát, protože jsem spoluhráč, který vám zaseká celou hru, potom pochcípne, potom prakticky hoří a vyžírá vám lékárničky a nakonec to skončí tak, že má jedno FPS. Krip. Vy jste Fraps, ty Teletubbies dohromady tvoří Fraps, oni jsou skupina, jmenují se Freddy. OK, pozvracel mě Boomer. Jsem ještě nezažil tohle. Boomerová žluč. To je slaďárna. Hej, tohle je fakt. Noční mury, já už ani nekecám. Jako mám, já mám jenom pálku a jde po mě Slenderman. Jde po mě Teletubbies, kterým zrní břicho. Tak já mám 8% života. OK, že bych to přece jenom prežil. Já sám tomu nevěřím, jo. No, lékárnička. A víte co? Sexy time. Sexy time. No tak, kompe, aspoň tuhle jednu mapu, funguje. OK, faktíš, jejky. Já jsem udělal pakt s ďáblem, a tím ďáblem je myšleno Lala. Lala ďábel. Gunta, v tolika podobách, tolik obrazů švédského.
reprospěváko, sexualist. Co je to vůbec za žánr, co dělá? Co je sakra tralala? Je to folk? Čumte na to, prostě to je jeho vánoční album. Fugly the dog. Fake niggas gon' multiply. Fake pagas gon' multiply. Oh, Hitler. Ahoj, ahoj Ado. Takže jak jsem říkal, Taylor Swift 1989 lomeno tralala. Prostě čumte na tu bradičku, čumte na tu bradičku. Oh. Kdyby nebylo PewDiePie, tak si Švédsko pamatujou lidi podle IKEA a Guntra. Ještě jsem taky myslel, že ten Němec teda. Taylor Swift. Jdem to pustit. Play that shit up. Oh, you touch my tralala. Jsem na tebe připravený. Čekaj, stejnám solíčko. My ding ding dong. Ok, teď se mi to asi seká. Sorry, Guntre. Oh, what the fuck. Já můžu lidi mlátit Taylor Swift. Její kytarou. Z jeho červeného Red turné. A neptejte se mě, jak to znám. What the fuck is going on? What the fuck. Občas, když mám zlomené srdce, tak si TS pustím. A tím TS mám na mysli TeamSpeak. Ok, tohle je blbost, tohle je prostě... Nechte mě bejt! Viděli jste tu krev z očí prostě. Tím, že se to seká, tak vidíme všechny ty detaily tohohle strašného pekla. I'm looking for some fun. For some fun. Ale no tak. I'm looking for some love. Come please me, I want you to be my love toy. Ach jo. Já nevěřím tomu, že se na tohle to koukáte ještě. Ať se na to koukáte nebo ne, já vás mám rád. Jsem rád, že jsme tohle spolu prožili všechno. Dong. Já jsem tak strašně svegiš s tou kytarou. Sexuální healing. La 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 la. Vůbec nemám ponětí, co se sakra děje. On ví jak na to. Real man. You need a real man. Oh. Oh můj bože, koukejte na ty ohňostroje. Oh, tenhle tabí zhoří. Oh, oni mě chtějí kiknout za to, jak jsem pomalej. Jedno hlasuje, ne? Jeden, jo? You noob. Ach jo. Až tak špatně jsem na tom? Jsem druhej, ne? Pokud to dobře chápu. Tak já jsem prakticky noob, vzhledem k tomu, že to hraju docela po dlouhý době. Sorry, no. Taky mám většinu doby 0 FPS, jestli to bereš takhle. Ok, konec se chcípnu a mě kiknout, že musím ven. Musím ven. Teď záleží na tom, jak mě mají rádi náhodní hráči, který neznám a nikdy neuvidím znova. Ok, já to přežil. Katama noob, na ně nech se jmenu. Jak to mě chcípnout. Mám 277 životů. Ale ne. Taylor! Oh no! It's Taylor, bitch! Já už si odsud hlavně pryč. Co černobílý. Já vůbec... Užívejte si ten moment. Teď už vidím, jak se tam nebudu moc dostat dovnitř. Oh, zázrak. A Swifteři odlétají pryč. Mezi tím, co já dostanu nějaký ban za to, jak se mi to seká. 1989. Na památku RV Ghost. What? Ok, já se s vámi loučím.
lidi mě nenávidějí. Ale neumřel jsem ani jednou, tak co meleš? Čumte na to. Takže jako čau jo. Pomoc. Fuck you. Já už nezajímají prostě, já se s vámi loučím. Snad se vám to líbilo i přes ty bugy, za který se omlouvám. A jo. Stay steak!